Dobrý den, vítejte na YouTube Robera Petr Šachina. Pojďme na čtvrtý den olympiády. Tak já začnu nejdříve, jak hrály ženy. Jak česká repre, tak slovenská repre vyhrála 2,5, 1,5. Byly favority. Češky hrály s Kanaďankami a Slovenky se, teď to raději řeknu, ženy ze Singapuru. No, byli jsme samozřejmě favoriti v obou těch zápasech, ale to je takové, že to elo je často podhodnocené. Nebyly to prostě snadné zápasy. No a to vítězství 2,5, 1,5, řeknu asi takhle, důležité je, že oba týmy vyhrály. Jenom taková celkem kuriozita, že ze Slovenek vyhrála teda Alena Mrvová, zbytek byly remízy, no a zrovna Alena po zahájení stála teda velice špatně. Takže to je jen taková trošku kuriozita. Co se týká českého zápasu, tak tam bylo důležité, že vyhrála Joana Vorek, no a potom bylo důležité, že vyhrála Anna Marie Koubová a tím jsme ten zápas vyhráli 2,5, 1,5, jinak mimochodem Anna Marie hraje opravdu výborně. Tak a teď se podíváme na mužské zápasy. Nejdříve se podíváme na ten český zápas. Češi teda porazili Severní Makedonii 3,5:0. Nakonec celkem jasně, ale ten zápas nebyl vůbec jednoduchý a já vám chci ukázat právě dvě takové momenty toho zápasu. Pojďme na ten první moment a to je partie, kde bílé figury měl Nikola Nikolovský s LN 2366 a černé figury měl Petr Michalík s LN 2559. Nebyl to vůbec snadný zápas, protože právě Peťo Michalík a potom na čtverce Vojta Zmardoň stáli tak všelijak. No a toto je přesně ten moment, kdy teďka Peťo teda zahrál jezde C3, mimochodem už teďka v této pozici tady podle stroje bylo strašně silné A6, OK, bílý teda zahrál věž F3. Na pokun C3 naštěstí tady bílý zahrál jezdec G3 dvouma otazníkama, ale kdyby tady zahrál, když bere H7 šach, je konec, tady stojí na výhru ten bílý. Musí dáma bere H7, kdyby zahrál král bere H7, přišlo by věž H3 šach a jezdec D6, no a ten král je tam kantáre, no a samozřejmě visí ta dáma. No a kdyby zahrál dáma bere H7, tak pověž H3, to podle stroje plus 5, to znamená jako úplně vyhraná pozice. To se naštěstí nestalo. Přišlo jezdec G3 dvouma otazníkama, no a tady k Peťo správně zahrál věž E1 šach, jezdec E2 šach, no a tady přešel do protiútoku. No a teďka ještě tu partii zakončil matem. Přišlo věž E2 šach, jezdec bere E2, kdyby ustoupil králem na G1, tak je tam jednotahový mat dámou. A tady ta partie teda skončila matem. Chci jenom říct, že ten zápas z hlediska sledování, já jsem se díval na celý ten zápas, ne úplně jako celou dobu, ale díval jsem se na relativně hodně a nebylo to prostě vůbec jednoduché. No a chtěl bych vám ukázat ještě ten příklad, co hrál Vojta Zmardoň a tady se hned přesuneme do pozice po F5. Bílé figury má teda Vojtěch Zmardoň z LN 2503 a černé Andrej Veljanovský z LN 2162. Vojta byl velký favorit podle Ela, ale já vůbec netuším ten Andrej Veljanovský, jak je mladý, kolik má roku a blabla a tak dále. A ono, ta olympiáda prostě není žádná sranda, tam se stávají prostě nejrůznější nehody. A tady vidíte sami, když jsem viděl tady někde tu pozici, ono mimochodem už předtím to nebylo vůbec jasné, jo, tady jak zahrál ten černý střelec bere H3, to se hraje prostě na dva výsledky, nebo na takhle na tři výsledky, prostě může to dopadnout úplně jakoliv. Tak tady vidíte sami, že ta partie je strašně ostrá, byla nesmírně napínavá a vůbec nebylo jasné, jak ten zápas dopadne. Tento moment Zbyňa měl výhodu na dvojce a David měl mírnou iniciativu a ten zápas byl prostě nejasný. Tak, no a tady zahrál Vojta výborně střelec G5 s vykřičníkem a jezdec D6 s vykřičníkem. Naprosto správně tady Vojta našel ty nejpřesnější tahy a teďka černý udělal chybu, konečně udělal chybu a zahrál dáma E5, protože doposud ten černý hrál velice dobře. On měl sebrat na D6, měl sebrat na E2, zahrál jezdec E5, vidíte, že teďka je visí ta dáma a tady je nejlepší dát šach, zahrát věž F na E1 po ústupu krále, on musí kuně v tři šach a teďka je nejsilnější ty dámy vyměnit a dobrat toho střelce.
No a je to taková vynucená sekvence, samozřejmě pro stroj velmi jednoduchá, pro člověka už daleka ne, ale je vynucená, no a to tu pozici hodnotí stroj teda jako 0, 0, 0. Tady jde o to, že bílý se velice rychle rozeběhne těmi pěšci B a A, jo, oni jsou nebezpeční. No, ale stalo se dáma E5, no a tady Vojta zahrál výborně teďka tuto část, realizoval tady tu převahu, skvěle zahrál dáma D3, naprosto správně, věž AC1 s vykřičníkem, no, v rychlosti se podíváme, a výborně zahrál věž F na D1. No a tady se podívejte, že ten bílý má armádu pěšců proti dvou figurám, proti věži, a klíčové, že ty věže jsou velice aktivní, takže tady už ta partie je rozhodnutá, na Vojta to zahrál výborně z hlediska techniky a nedal vůbec žádnou šanci tomu soupeři a ten se po střelec D3 vzdal, protože samozřejmě je to šach a další tah přijde, když bere C6. Takže my jsme porazili teda Severní Makedonii 3,5:0, což je výsledek je super. No a pojďme teďka na to největší překvapení a to je sice, jak hrála reprezentace Slovenska. Slovensko porazilo Ukrajinu 2,5-1,5. To je opravdu fantastický výsledek, protože Ukrajinci mají nesmírně silný tým. A pozor, ten výsledek mohl být ještě větší, dokonce mohlo Slovensko vyhrát 3,5:0, protože úplně na výhru stál Jirguš, ten Juraj Dudruska, ale bohužel Juraj udělal hrubku z úplně vyhrané pozice, pak měl rovnou a pak měl ještě nějakou hrubku a skončilo to bohužel prohrou, ale klíčové je, že tým Slovenska porazil Ukrajinu 2,5-1,5. Je to opravdu obrovský výsledek, já bych v životě neřekl, že to může takovým způsobem skončit, protože Ukrajinci měli velmi strašně silné všechny před 2600, některé dokonce s LMT mě 2700. No a my se podíváme na dvě takové ukázky. Pojďme na tu první a to je partie, kterou hrál Jirguš Pecháč LN 2594 s Antonem Korobovem z LN 2692. Samozřejmě obrovská gratulace týmu Slovenska, to je znovu opakuju naprosto mimořádný úspěch. Tak a pojďme se podívat, jak Jirguš krásným způsobem porazil velkého Antona Korobova. Tak a jenom se tak trošku jsem se pousmál teďka, protože velkého nejenom jako šachově, ale i objemem, že jo. Jestli znáte Antona Korobova, to je opravdu kus chlapa. Tak, tady zahrál Anton C4, to je docela dost riskantní rozhodnutí, to C4. Měl hrát černý raději něco jiného, ale tak on to hrál jako, myslím si, na výhru, ne jako nějak jako krajně riskantně, ale zdá se to C4 jako, že to je dobrý tak. Jenomže pozor, tady přišlo kuň E5, to je velmi silné řešení od toho bílého, chce zahrát F4 a to je takzvaný Pillsburyho jezdec, na tom E5 velmi silná figura. Čím je tak silná, vidíte sami, že trošku paralyzuje tu černou pozici, na bílý potom může někdy třeba zahájit nějaký útok na toho černého krále. Tak, přišlo A6, tady zahrál Jirguš profilakticky A4 proti tomu B5, ale mohl zahrát i to G4, to taky tady šlo. Tak, přišlo teda A4, teďka přišlo velmi silný tah věž F1, je to výborný tah, proč hraje věž F1? Jednak někdy může přesunout tu věž, ale hlavně tu je skvělý manévr střelec E1, střelec H4. Proč ten střelec na D2, vidíte sami, nestojí nějak světoborně, takže toto je velmi silné. Tak, no a tady právě přišlo střelec E1. No a tady další tah toho bílého je střelec H4, chce zahrát tím střelcem tam. No a když to bude mít toho střelce na H4, tak pak může věžku přesunout do útoku, a ta pozice toho černého je krajně nepříjemná, takže tady teda se rozhodl Anton zahrát jezdec E4. Přišlo jezdec bere E4, D bere E4, no a Jirguš teď zahrál brilantní tah, jako to není vůbec jednoduchý tah zahrát, aspoň z mého lidského pohledu to je sakra těžký tah a to je B4, dva vykřičníky. Tady se totiž strašně nabízí střelec bere A5. Myslím si, že většina z nás by to zahrálo, pro mne upřímně by to byl taky tah číslo jedna, však co jiného, než sebrat toho střelce a ještě tomu černému mršit ty pěšce. No ale ono se tady ukazuje, že černý pak zahraje zde B6 a není to vůbec jasná pozice, může mít pole D5. A hlavně tady je problém, že ty těžké figury bílého teďka nemají vlastně nějakou konkrétní hru. To B4 je prostě nádherný tah. On zahrál zde bere E5. Proč to nesebral mimochodem? Tady právě ty bílé figury se rozehrávají jak mávnutím kouzelného proutku a vidíte sami, že ten bílý teďka útočí na ten bod F7. Pokud by černý sebral toho jezdce, ono upřímně co jiného, tak znovu vidíte, že ten bílý útočí na ten bod F7.
7, jo, tady tu šipku můžeme nějak takhle tady udělat. No a když si to pokryje co jiného, tak to dobere na tom A5, zahraje dáma D2, samozřejmě ta pozice je naprosto katastrofální pro toho černého. Takže Anton tady potom B4 zahrál jezdec bere E5, přišlo B bere A5 s vykřičníkem a jezdec C6. Možná trošku houževnatější tady bylo zahrát jezdec D3, nicméně tady po A bere B6 a A5 opět ta pozice pro toho černého je velice obtížná. On teda zahrál jezdec C6, přišlo A bere B6 na A5. No a tady v tento moment se zdá ještě, že ta pozice černého není až tak špatná. Teďka po D5 jezdec B4. Tady teda bylo houževnatější asi věžce na D8, ale upřímně jezdec B4 vypadá velice logicky. Proč? No ten jezdec tam je aktivní, může někdy jít na D3, a když ho vezme na B4, tak po A bere B4 má ten černý velice silné dva volné pěšce. Jenomže Jerguš tady fantasticky zahrál D6 a sebral toho jezdce. Vůbec se nebojí těch volných pěšců. Má na B3, to B3 v podstatě musí ten černý, protože kdyby zahrál střelec A6, samozřejmě bílý chce jít kupředu, a kdyby to blokoval, tak zasáhne ten střelec A4 a vidíte, že ta pozice černého kolabuje, protože tam pak je D7, může jít tu věž, ale může samozřejmě dát vidli, což by bylo ještě takové chutnější kousnutí do toho šťavnatého jablka. Tak, on teda zahrál B3, no a prásk střelec bere B3, to je velice silné a A6. To všechno si musel Jerguš samozřejmě spočítat. Pozor, ne, dáma bere B3, protože po se A6 to není teďka vůbec jasná pozice, nebo bílý by měl stát lépe, ale není to jasné, to A6 je strašně silné. No a tady Anton zahrál střelec C6. Co jiného, kdyby zahrál B2, přijde A bere B7, a dáma bere B7. Může sebrat na A1, ale on taky sebere. No a tady vidíte, že to je špatně. Když on sebere na D1, sebereme na D7, když sebere do dámu, já taky seberu a vždycky mi zbyde potom tady ten volný pěšec. Kdyby teda zahrál tady dáma bere B7, přijde věž B1, věž C6, jinak pozor, tady hrozí D7 vidle, tak opět zbyde ten volný pěšec a jenom mám už říct, že to je úplně vyhraná pozice, zahrajeme pak věž D1 a postupně uplatníme toho pěšce, který je strašně daleko. U těch těžkých figur toto je katastrofální pozice pro toho černého. Takže on teda zahrál střelec C6, přišlo dáma bere B3 a dáma bere D6 a věž F na C1. Má ti volní pěšci, mají prostě strašidelnou sílu a bílí stojí na výhru. Přišlo teda věž CD8, B7, dáma G6 a tady Jerguš ještě krásně zahrál věž bere C6. Opravdu to je partie z jednoho kusu. Dáma bere C6 a A7 a já se jenom můžu zeptat, kam se až ti pěšci dostali. On teďka zahrál věž D3, kdyby zahrál věž B8, tak jenom opět toto je jednoduše technicky vyhraná pozice, protože při těch těžkých figurách takový pěšec na 7. řadě úplně paralyzuje tu pozici toho černého. Takže tady zahrál teda Anton ještě věž D3, napadl tu dámu, no a po dáma B4 se vzdal, samozřejmě není rozumné obrany proti postupu těch pěšců na B8 nebo A8 s proměnou dámy. To byla skutečně naprosto brilantní partie Jerguše Pecháče. Tak, no a chci vám ještě ukázat partii, kterou hrál černýma figurama Viktor Gažík z LM 2544, no a čelil velice silnému ukrajinskému velmistru Andreji Volokitinu z LM 2674. Zahájení si dáme jenom velice rychle, protože já ho vůbec stejně neznám, nebo jako vůbec, tak vím, že to je drak, že jo, to je jedna z těch hlavních variant, ale nějak prostě nečekejte ode mě nějaké hluboké věci v tom zahájení. Zajímavá pozice je tato pozice, protože na první pohled se zdá, že prostě bílý musí stát lépe v této pozici, však má pěšce víc. Samozřejmě, kdyby to byly dámy, tak ten král by byl pod palbou, ale tady se nechce věřit, že stojí dobře ten černý, nebo že to je hratelné. Ale tady je právě zajímavé, že po A5 vykřičníkem ta pozice, vidíte, koncovka je velmi dynamická a černý tu nestojí špatně. Tak, on zahrál A4, vidíte, že brzdí postup toho A pěšce. Přišlo věž AB8, má, že už ta pozice je taková jako pro toho bílého nešpatná, ale jakože taková ta, jakože pozor, tak tady stroj doporučuje věž C3, což není vůbec jednoduchý tah. Takhle si ty pěšce zlikvidovat, ještě obětovat toho pěšce na Ačku, no a s nějakou zhruba rovnou pozici. Tak, ale to se nestalo, no a on tady zahrál věž D2, no a tady zahrál teďka výborně Viktor Gažík věž B4 se křištníkem. No a najednou, jo, to najednou je v úvozovkách, má bílý prostě problémy.
musí se bránit a ani tak silný byl mistr Stalin 2674 tady ten problém nevyřešil. Zahrál teda B3, což je chyba. Tady je nejsilnější C3, třeba ano, černý ty to může vzít, ale ještě silnější je E4, no a teďka je jediný tah podle stroje je střelec A6. Já tady ty varianty nebudu dále ukazovat, nemá to ani už takový smysl, ta pozice je strašně chaotická, vidíte sami, jo, je to typický bordel, tady teďka mám dojmy nějaké SC3, já nevím, a tak dále, jo, prostě bordel, chaos, já se to ani už přesně nepamatuju. Ale jenom si mám ukázat, že taková koncovka taky může být extrémně ostrá na propočet. Nebo ostrá na propočet, to říkám špatně, těžká na propočet a že to může být velice ostrá pozice. Tak, takže B3, přišlo střelec B3 s A6 na velmi silný tah střelec A2. Protože teďka vidíte, že černý hrozí mat, kdyby bílý sebral tu věž, přijde věž B1 mat. Takže přišlo C4, no a velmi silně přišlo teďka věž C na B8. No a tady přišla poslední chyba, přišlo věž bere A2, ale už je to strašně těžké tady počítat. Jediná šance byla zahrát věž H na D1 po šachu, prostě tím králem utíkat někde na D3. A tady právě je docela možné, že Andrej tuto pozici viděl, počítal, no a viděl, že po král C3 tam je strašně nepříjemný tah E4, šach a tak dále, tak si říkal, že prostě musí dát takhle kvalitu, to je špatně. Jenže tady je celkem kuriozita, že teďka po střelec A7, ku podivu, ta pozice není tak špatná. Ty bílé figury prostě teď stojí velmi dobře a ti střelci, jako černý stojí lépe, ale rozhodně bílí nestojí na prohru. On teda zahrál věž bere A2, jenom vám můžu říct, že Andrej Volokitin je výborný počtář. Jak je perfektní jeho knížka, když si dávno vydal na taktiku. A tu knížku jsem řešil několikrát a ta byla opravdu fantastická. No nic. Přišlo věž bere A2, věž B1, šach sežral tu věžku, že jo, zahrál ještě E4 velmi zajímavě, tím otevírá toho střelce. Na G7 přišlo věž bere H2, no a tady k černý stojí na výhru, no a realizoval tu výhodu naprosto perfektně. To se podíváme už jenom v rychlosti. Tady kde vidět, že ten bílý byl skutečně zoufalý, když ještě takovou pozici hrál, jo, jasně, že bojuje naprosto zastracenou věc. No a tady si Viktor ještě dovolil takovou srandičku. Za chvilku uvidíte, samozřejmě mohl to vyhrát na tisíc různých způsobů. No a pozor, jenom teď je důležité si postavit věž. Jo, kdybyste si postavili dámu nebo střelce, tak je to pat. Pozor, i střelec by byl pat, protože ten pěšec nemůže tahat, ten král je tu. Takže on si postavil věž, přišlo G3, a samozřejmě teďka vyhrávalo sem králem a pak sem věží a tak dále. Ale přišla taková parádička jako závěr ze studie a sice ta věž H4. No a teďka vidíte, že on musí zahrát Gebre A4, jinak nemá žádný tah, no a on si postaví potom dámu a dá prostě mat z toho pole G2. Takže to byla krásná partie Viktora Gažíka, no a znovu smekám, protože porazit Ukrajinu 2,5, 1,5 je opravdu naprosto fantastický výsledek. Já vám děkuju za pozornost, přeju vám hezký den a budu se těšit brzy naslyšenou.